Já jsem lovec příběhů. Rád lovím příběhy, stejně jako je lovíval můj otec. A nejzajímavější příběhy jsou právě ty o rodinách. To jsou příběhy, které jsou daleko dobrodružnější podle mě, než příběhy o tom, jak indiáni honí Olče Trenda. Protože každý z těchto příběhů je jedinečný a každý může někoho oslovit. Já jsem teďka vydal v karmelitánském nakladatelství dvě knížky, které jsou plné těchto příběhů a jsou plné i zamyšlení. Jedno z těch zamyšlení bych rád připomněl. Tam uvažuje otec o tom, jestli by chtěl být svým dítětem. Matka uvažuje o tom, jestli by chtěla být svým dítětem. A děti uvažují, jestli by chtěli být svými rodiči. Když se člověk podívá na rodinu z téhle druhé strany, tak je to někdy jako kdyby uviděl pod mikroskopem. Všimne si toho, co je jinak neviditelné. Můj otec nazval svoji poslední knihu Srdce, ve kterém bydlím. Já si myslím, že každý potřebuje nějaké srdce, v kterém by byl doma, srdce, v kterém by bydlel. A potřebuje taky, aby v jeho srdci někdo bydlel. Takže já bych udělal takové závěrečné přání, aby každý nalezl ty, kteří by bydleli v jeho srdci, a aby každý nalezl nějaká srdce, ve kterých by mohl být vždycky doma.